Dobrý večer. Dobrý večer, já jsem rád, že vás tady zase všechny vidím ve Slaném. Už tady jsou známé tváře, koukám tady vepředu. Samozřejmě zdravím i vás doma, doufám, že jste v té správné poloze. V jaké chcete sledovat další pokračování našeho pořadu Šance? Vy z vás, kteří jste si opatřili Mladou frontu dnes, zaškrtli jste v kolonce kuriozity, domácí video a mý hosté, ty, kteří se vám nejvíce líbili. A kromě toho jste správně odpověděli na 3 otázky investiční banky. Dostali jste se právě sem do tohoto bubnu, z kterého teď vylosujeme 3 výherce, kteří získají depozitní certifikát investiční banky v hodnotě 10 000 korun. Kdo bude tím šťastným, který vytáhne 3 jména, která zvítězí? No samozřejmě ti, kteří se vám všem minule nejvíce líbili a kteří dostali nejvíce hlasů. Začneme, jako vždycky, kategorií kuriozit. Takže pozor, v kategorii kuriozit si vaše sympatie v minulém kole získal pan inženýr Jiří Bareš a jeho neuvěřitelné břicho. Dobrý večer, pane inženýre. Dobrý večer. Já musím prozradit, že pan inženýr Bareš dostal téměř 3 500 hlasů. A když jsme to tak třídili a probírali, tak jsme zjistili, že z 2/3 to byly ženy, které mu poslali svůj hlas. Pane inženýre, nebudete s tím mít doma nějaký problémy? No, doufám, že ne. A myslím, že žena je tolerantní a taky mě sem pustila, že? Jinak by, nevím. No, jenom vy, uvidíte, až se vrátíte domů dneska. Pane inženýre, minule to bylo břicho, bylo to úžasné a neuvěřitelné. Nemáte v zásobě ještě nějaký takový kousek, kterým bychom mohli potěšit diváky? Tak možná jeden bychom našli. Mám tady... Ne, to známe, to už byl pan Skorkovský minule. To... Ne, to je něco jiného, to zkusím trošku jinak. No to není špatný, jdeme to! Zatočíme kolem, pane inženýre, a vy vylosujete prvního výherce depozitního certifikátu. Prosím. Abrakadabra. Nedívat, napětí stoupá. Doma se koušou nechty u televize. Tak, kdo to je? A je to Pavel Koutník, 533. Praskačka, nebo praskačka, teď nevím, praskačka 42. A líbilo se mu Hrabřišních svalů, jste vyhrál. Děkuji. U pana Koutníka. Sex se mu sám. Ano, a správná otázka, tedy na první otázku, to je odpověď C, na druhou B a na třetí také C. Já vám moc krát děkuji, pane inženýra. Doufám, že když budete trénovat, že se tady ještě uvidíme. Snad. Naschledanou. Druhou kategorií je domácí video. A bezkonkurenčně tentokrát vyhrál příspěvek, který se jmenoval Svatební dáreček a poslal nám ho pan Otta Mrákota. Dobrý večer. Váš příspěvek pobavil tisíce, možná miliony diváků. Co dělá dceruška Evička? No tak Evička je tady se mnou, je hrozně hodná, můžu potvrdit. Je tady někde v zákulisí s manželkou a drží nám společně palce, abychom to dobře vylosovali. Pojďte, pane Mrákota, vylosujeme dalšího výherce. Tak. Výborně. Dáme na kameru. A je to František Vostárek, doktora Sokola, Sacká. A tam jste u pana Vostárka jste vyhráli svatební dáreček. Nazdar, Evičko. Ahoj. Jak se máš? Dobře. Točíš ještě nějaký snímky? Připravuješ nějaký film teď novej? Ne? A teď jsi vyhrála? Ne, vyhrála. Ale vyhrála, nehád. A vyhrála. Tak víte co, vemte si Evičku radši. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou. Kategorie poslední, to jsou vždycky mý hosté. A tam naprostou jasnou většinou hlasů prvenství získala Lucie Vondráčková. Čau. Jsi nějak vyrostla, člověče, od poslední? Jo, o 2 cm. No vidíš. No tak počkej, co říkala teta Helena? No dobrý, a co říkal Jirka Korn? No, špatný. Jo.
Co si to neseš sebou? No, já jsem ti právě přinesla kazetu, protože jak jsme měli to vystoupení, tak se na nás dívala jedna slečna. Musím říct, mladá slečna. A ptá se, jestli má taky šanci. Mm-hmm. Můžem si to pustit? No, můžem, jasně. Mladá slečna, co bychom si to nepustili, že jo? Tak. Velmi mladá slečna. A já jsem slyšel, velmi, vím. To jsi ty? Jo, a to jsi ty. Hm? No, to slyším, to jsi. Jo, tak ta je hodně mladá, ta je hodně mladá, to je pravda. To počkej, ona si z nás dělá srandu. No, nedělá. No, nás paroduje normálně, ale dej to. Já jsem zvědavá na ten step. Fakt dobrá. Teda musím ti říct, Lučko, že ti nezávidím takovouhle konkurenci, už takhle malý prckové. No, já když se tak na to dívám, tak se připadám na to tancování dost stará. Už se ti nedivím. Jsem zvědavá, jestli zvládne ten step. No, aspoň jako my. A pamatuješ se? To už vůbec ne. Ne? No, pozor. Teď to přijde. Teďka. No jo, chytla se. A ta to rozjela teď teda. To je talentovaný dítě. To jsou prvky do stepu. No, výborně! Zatočíme bubnem, Lucko. Šáhni tam. Kdo bude tím posledním šťastným? Tak, ukáž. Šupi to presto. Irena Obermajerová, dlouhá 358 z Jičína. A ten se líbil minule, člověče, tam jsme to projeli. Teď se líbil Mr. Carlo s partnerkou. No, no nic, Lucko, podívej, my se stejně musíme domluvit, abychom tady ještě spolu vystoupili a těm mladým to pěkně natřem. Jo. Ahoj, díky. Ahoj, nashledanou. Ceny máme vylosovány a vy, kteří se teď díváte a vyhráli jste, tak vy, jakmile od nás dostanete vyrozumění, můžete si své depozitní certifikáty vyzvednout v nejbližší pobočce investiční banky. Tak, ceny máme za sebou. Co zbývá, dáme se do dnešního kola. Jako první vždycky budou kuriozity. A pozor, s první kuriozitou přijíždí pan Jaroslav Procházka. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan Procházka na první pohled vypadá jako normální, správně rostlý chlap. Že jo? Akorát, když se podrobněji nebo blíže podíváte na horní polovinu jeho těla, zjistíte, že ten hrudník přece jenom je malinko objemnější, je přímo řekl bych železný. O co se jedná? Tady vidíte tu čínku, je to takový macek, řekl bych. A pan Procházka dokáže na své hrudi udržet neuvěřitelné množství kilogramů. Jaký je váš rekord? 500 kilo. 500 kilogramů na hrudníku. To je asi jako kdyby vás přejelo auto osobní, ne? No, se myslím spíš nákladní. Nákladní, ještě ke všemu. Tak, pan Procházka nám to tady všem teď ukáže, jak se to dělá. Tady máme činku, je to dobře zajištěné, radši si to prohlédněte. Kolik je na čince naloženo? Na čince je 215 kg. 215 kg. Jo, je to pravda, no, 216 možná, no dobře. 215 kg, počkejte, 215, to je málo, to my tam musíme ještě, ale... To už se nám tam závaží nevejdou. Pane Procházka, bude vadit živá váha? Ne, nebude. Můžu vybrat ano. Nějaké muže z hlediště, kteří doplní tu váhu? Aspoň, aby měli metrák. Aspoň metrák? Skoro. Takže skoro 3 po metráku. Já si budu teď vybírat chvíli. Sním či bdím, je to sen? Já jsem nic nepil. Nešilhám a přesto vidím dva stejný chlapy. Vy jste bratři, stoprocentně. Prosím vás, je vedle vás někdo, slečno? Je. Vedle vás taky tam. Jo, tak nevidím blbě. Kolik vážíte? Ale jen to řekněte, já to potřebuju. 99. A vy? 95, 184. Pojďte sem, oba. Vás použiju, jste dobrý. Ale to ještě furt máme málo, to nám ještě takových 96, 97 kilo, 96 chybí. Dobrý večer. Vás vítám. Jsou stejný, že jo? Dobrý večer. Dobrý.
Ještě potřebuji někoho. No, vy byste se mohl zamazat, vy radši ne. Tam ten pán by to nemusel přežít, ten taky radši ne. Ježíš, vy se na mě mračíte, vás si vyberu. Kolik vážíte? 1,97. No to je ono, to potřebuju. Pojďte, pojďte, pojďte nahoru. Dobrý večer. Dobrý večer. Jsme tady mezi samýma chlapama. Ahoj, kluci. Nazdar, ahoj. Hele, tak prosím tě, to si to spočítám dobře. Tomáš, paní Procházka, to máme 505 kilo. 505 kilo. Troufnete si na to? Troufnu. Pojďte, to by byl rekord. Šance, rekord a rekord váš? 505 kilo, držte nám palce. Pánové, víte co? S dovolením, já jenom takhle. Já vidím, že máte hezký kalhoty, abyste se neumazali od těch činek. Tak mám tam takhle takový ubrousky. Tak. Prosím klid. Chlapi, jak se to zvedne, tak na ní skočí, nafrkejte to na ně, jo. Je to v pořádku, jo? Může to jistě. Pozor. No, můžete. Drží. Vydržel, bravo. Pan Jaroslav Procházka, rekord. 505 kilo na vlastní hrudi. Gratuluji. Děkuji vám, pánové. Děkuji i vám, pane Procházka. Naše druhá kuriozita bude naprosto odlišná od toho, co jste viděli, ale možná vám něco připomene z toho, co už bylo minule. Nebudu zatím říkat víc, protože s druhou dnešní kuriozitou přichází pan Stanislav Příhoda. Dobrý večer, pane Příhoda. Máme tady dalšího stavěče čehosi na cosi. A pan Příhoda je vybaven perfektně, tady má své rekvizity. Jak vidíte, on si přinesl jehlu a špendlík, protože pan Příhoda se pokusí postavit jehlu špičkou na hlavičku špendlíku. To koukáte, já taky. Tak, pane Příhoda, můžete se takhle posadit, připravte se, my budeme bedlivě sledovat, dívejte se, jaký je k tomu potřeba fígl. Všechno má svůj fígl. Jak jste na to přišel vůbec, pane Příhoda? Takhle se bavit. No, jak se člověk ožení, je další dobu ženatý, zjistí, že lahve doma jsou pouze prázdné. Aha. Děti už taky máte, že děti jo? Už jsou také. No. Musí se naučit čít, čili jo. Špendlíky, jehly. Co na mě vytáhnete teď? I ten oběd se musí uvařit. Aha. Jo, takhle to, já jsem říkal, že to bude mít fígl. A vypadá to tak jednoduše. To je úplně jednoduchý, akorát, že to nejde. Aha. No jde to, podívejte se. Je to fígl. Zkuste to jenom se dvěma vidličkama, jestli to půjde. Já vím, že jste říkal, že už jste to zkoušel. Jestli to půjde. Ale vy se tváříte tak, jako že to jde, že je to běžná záležitost, takže nepochybuji o tom, že to opravdu půjde. Není to tak jednoduché. Nic, v klidu, hezky. Jde to? Jsou trošku na šikmo. Jde to? Já bych měl jednu takovou prosbu, pane Příhoda, prosím vás. Kdyby se, já vím, že je to blbost, už když na to koukám z hlediska fyziky, s jednou vidličkou. Šlo by to? Zkoušel jste to už někdy? No, neskoušel, víte, zkoušel, ale nevyšlo. Nevyšlo, Vyzkoušet to, já bych měl moc velkou radost, víte, minule, když právě, když pan
osoba postavil vejce na špičku, tak mě v reflexu pan Guláš Baldínský napadl, že hýkám radostí. Tak já bych mu to rád udělal jako kvůli, že bych mu hýknul ještě jednou, kdyby se vám to povedlo. Moc prosím, moc prosím. Tak tady máme další rekord. Pan Příhoda postavil jehlu na hlavičku špendlíku. Jako třetí kuriozita přijíždí až z Děčína paní Hana Čermáková a přiváží sebou housera Pepíka. Dobrý večer přejem. Ahoj Pepíku, no, tak co mi řekneš? No. Jak se mu nechce mluvit? Pepiku, tak já jsem tě to učila jinak. Tak hezky si pozdravil mě, ale teď pozdravíš taky pana Dejdara. Posem, Pepiku. Tak, Pepičku. Já myslím, no, necháme se chvíli Pepíka, ať si tady zvykne, ale já na paní Čermákovou musím prozradit, že je sestřenicí nebo jakousi příbuznou Oldy Kaisera. Paní Čermáková, prozraďte mi to, jak tam je ten příbuzenský vztah u vás? No tak ten příbuzenský vztah je asi takovýto. Dědeček Oldy byl mého tatínka strýcem. A druhá verze, záleží na vás, co si z toho vyberete, abyste tomu rozuměli, je, že maminka mého tatínka, čili moje babička, byla sestrou dědečka Oldy. Já mám pocit, že Kaiser je svůj vlastní dědeček teda v tuhle chvíli. Co všechno Pepík umí? No, takhle, pane Kaiser, pokud já jsem Dejdar, to je to. Omluvte mě, já s tím Kaiserem. Ne, dobrý. Sejdeme to. Pepi. Ještě, že jste mi řekla Oldo. Bylo by vám to milý. Mohli by si to vykládat nějak. Díval Pepíkovi 14 let. 14 let je Pepíkovi. Původně byl určený na pekáč, jako teda každá husa. To, jako jsme se říkali, no tak bude velmi dobrý, až ho vykrmíme. No, neměli jsme potom to svědomí ho cpát čiškama. A takže ani na Vánoce, ani na Velikonoce. No a dožil se ve zdraví 14 roku, dostal jméno Pepík. A v naší rodině, co dostane jméno, to už prostě jak si na nůž nejde. Pepíku, potřeb. Co říkáš? Něco vám poví. Prý mu mám dát pokoj, říkám. Ne, myslím, že to chce jít blíž a nebát se jeho zobáku. Pepíku, já se nebojím tvýho zobáku. No, teď by to bylo krásný, kdybys toho uměl pochovat. Vám by určitě zaskyt. Má hezkou kravatu, viď, no, barevnou. No, fakt, že to není krocant skrytej. No, fešák, no, vidíš to, Pepíku. Cože? Že ti rozdou na nervy? Jo, to se nedí. Ale jsem přišel o boltec. Líbí se ti pan Dejdar? Tak pojď, ty mu zaspíváš, ano? Pomaličku pochováme. Pepička, pěkně zvedneme. No, tak to je taky nějaký znamení? Pojď, Pepičku. A Pepiček nám zaspívá. Zkus to, Pepičku. Tak hezky. Ještě jednou, Pepičku. Tak. No a zpívá Pepiček. Jak zpívá? Paní Hana Čermáková a Pepík. Ahoj, Pepiku. Je tam běž. Kuriozity máme za sebou a teď se podíváme společně na domácí video. Máme tady opět tři příspěvky od našich televizních diváků. Ten první se jmenuje Co jsem měl dnes k obědu. Nahráli jsme k tomu takovou příhodnou písničku, myslím si, takže by to nemuselo být marné. A poslala nám ho paní Jana Peterková. Podívejte se. Představte si, co jsem měl dnes k obědu. Představte si, co jsem měl dnes k obědu. Na to kde, to jsem měl dnes k obědu. Druhá zonka, představte si, co jsem měl dnes k obědu. Představte si, co jsem měl dnes k obědu. Na to kde, to jsem měl dnes k obědu. To kde, to jsem měl dnes k obědu. Další scénka, kterou uvidíte, je přímo jakoby vystřižená z nějakého filmu třeba režiséra Miloše Formana nebo někoho podobného, kdo pracuje s živým a neprofesionálním materiálem. Příspěvek se jmenuje Zmařená šance hasičského družstva a poslal nám ho pan Vlastimil Vrátník. Pojďte na základu, než do tím pršet.
Nás honí, my jsme toho od jedné hodiny a nás honí. Čekáme 5 hodin a najednou to zdržuje my. A uši, už to někdy dělal? Premiéra. Tam nemáš motor. Jireč, pek, Jireč! Makáme! Máme čas. Děkuju, pokoma smyk. Kamice, jedu tam. A jde kvalita, jde. Počíme! Dej už to do vody! Ten třetí poslední příspěvek je důkazem toho, že i k nám už se dostává spoza velké louže ze Spojených států amerických takový, dámy prominou, taková nezdravá vlna feminismu, kde, jak se už se říká i o tom, že by pohádky měly být zakázány, protože princezny vždycky jsou dobyty princi a není to možný opačně, že by ta princezna si vybrala a bojovala pro toho prince. Je to takový malinko, řekl bych, až nezdravý jev a už se projevuje i v tak mladém věku, jaký uvidíte za chvíli. Tento příspěvek je přímo varováním pro muže a jmenuje se Budeš můj a poslala ho paní Zdena Žáková. Lucine, zabej! Lucino! Nesmíš. Ne? No, já jsem viděl taky hodný. Ne, já tam hodím. To jsme mi to spálilo. Dej mu kuciko. Jestli. Tohle je normálně typický příklad, že ženská znásilní chlapa. A přitom je v paragrafu napsáno, že to je opačně nemožné. Luci, stačí! Epilipský prej nemožný. Máme za sebou i domácí video a nezbývá, než abych si pomalu začal zvát své hosty. Mým prvním hostem bude žena, tentokrát mladá, krásná, inteligentní, šťastně rozvedená, maminka krásné holčičky, má ráda takové extravagantní nástupy. Už je tady Světlana Nálepková. Dobrý večer. To je výborný, tohle jsme si nedomluvili, Světlano, co ty knihy, co to znamená? No to jsou díla největších evropských myslitelů. To je hezký, a co dělají tady na jevišti? To neseš do knihovny vrátit, nebo co? Ne, do sběru. Do sběru, no to je výborný, a co tohleto? Teď tady o tom mluvím a ty mi přijdeš jako krásná žena, co? Já nevím co, a ty mi přijdeš jako chlap? No tak, no já jsem chtěla přijít jako žena, ale po své zkušenosti v zákulisí jsem zjistila, že dneska si ženská není jistá nikde. Ani na jevišti. No. Takže aby bylo jasno, jsem 100% chlap. Než jsem chodil do školy schválit tebnou pílí. Každý tu má pistoli, nekecá a střílí. Uši nosí kdokoliv, žlutý, černý, bílý. Školy jsou jen pro voli, Komenský se mýlí. Zatímco jsem nad knihou bažil po rozkoši. Vrstevníků vyrostly ostří, tupí hoši. Kolem nich se točí svět, peníze i štětky. Už se to taky nebere, že mívali pětky. Samý zvláštní úkoly, musí denně řešit, kdo chce pistoli. A než koní sešit, mě však váví dál. Psaní čtení mravy, to mi nikdo neveme z prostřelený hlavy. Thank you.
Takže to byla písnička, nad jsem chodil do školy. To byla písnička z repertoáru Jiřího Dědečka. On to zpívá taky, ale já si myslím, že to zpívám líp. Takže já jsem vám chtěla představit svůj orchestr Jiří Toufar. A balet Martin Učík. To je můj tým. Nejsou sponzoři, musela jsem redukovat. Ale když jsou schopní lidi, tak to klape na 100%. My jsme si pro dnešní večer pro vás připravili úryvek z detektivní opery s baletem Zhrzený dentista. Chceme tak navázat na slavnou éru původního českého muzikálu. Na svoji duši třepe se, chvěje se, asi to tuší. Vyrvat chci z kořeny, jak mrtvé zuby, lásku svou zmarněnou, co mě jen hubí. Snídám dvě deci pro kajnu, u mrtvým uchopím, surově vytáhnu. Lásku svou zmarněnou chci vyrvat z kořeny, zůstanu děravý, prázdný a kožený. Zůstanu sám, zůstanu sám, zůstanu sám. Ty z vás, kteří pravidelně sledují pořad Šance, už si zvykli, že vždycky mezi mými hosty je někdo z našeho divadla, z Ypsilonky. Z 90% to bývá Miroslav Kořínek, také se tady občas objevil i Jiří Lábus. A dneska je to také muž, herec, zpěvák, skladatel, parašutista, závodník v automobilech a v blízké době možná i pilot ultralehkých letadel, Jiří Šmicer. Já jsem vyjmenoval několik věcí, kterými se Jiří zabývá. Jsem rád, že přijal pozvání. Ale musím vám prozradit, že to možná mnozí z vás nevědí, ale Jiří Šmicer je také básník a poeta. A proto je dneska večer tady. Jiří, sál je tvůj. Víte, jsou některá pozvání, která se těžko odmítají. Já nevím, třeba pozvání premiéra do vlády nebo prezidenta do hradu, nebo Martina Dejdara do tohoto pořadu.
No takže jsem ho přijal a v zápětí na to mě napadlo, co tady vlastně budu dělat. No a shodou okolností vyšla autorská knížka Ypsilonky, kde mám pár básní. Tak jsem si říkal, no tak, co kdybych je přednes? Když dovolíte tedy. Začnu takovou vážnější. Jmenuje se Kruté svítání. Kruté svítání. Lásko, lásko, z hlouby pusté, jak mě hřeješ do dlaní. Světlé, tmavé, štíhlé, tlusté, lásko, svítá svítání. Svítá, svítá, v hlavě duté. Mluvil do ní z plných plic, svítání to bylo kruté. Ozářilo, kalné, nic. Teď bych s dovolením malilinko přitvrdil. Surovec. Dočkala se kruté rány, protože se přecenila. Teď tu stojí, jen se třese, celá je dojemně bílá. Vím, co je to za surovce, co i ženy tluče vždycky. Jejich krásu zmást se nedá. Znáte ho? Proud elektrický. No a přece jenom na závěr bych řekl křehčí. Možná až příliš křehkou. Připadá mi divné, že když někdo plivne do kaluže tmavé, že plivanec plave. Nikdo nepochopí, proč se nepotopí. Plave na hladině, prostě plave. Svině. A jenom, a teda úplně na závěr, abych nesklamal ty, kteří mě spíš jako znají jako písničkáře, tak bych vám nabídl takovou perlivou píseň ze svého repertoáru, poměrně dost známou. Kdyby někdo chtěl, může si ji zaspívat se mnou. Ten refrén je velice jednoduchý, je to Ferda jede na kole, Ferda jede pryč, Ferda jede na kole, veze na něm rýč. Prase. To je moc nízko. Nemusel jsem změnit tóninu. Spadlo prase do strouhy, nehluboký, nedlouhý. Ferda jede na kole, Ferda jede pryč. Koho by to napadlo, že by prase upadlo? Ferda jede na kole, veze na něm rýč. Svalilo se s heknutím, zakvičelo leknutím. Ferda jede na kole, Ferda jede pryč. Ne, to není celý. Ne, jenom
To není celý, mě jenom vyděsilo, že jste prostě to tak rychle zvládli, protože já to považuji za jeden z nejkomplikovanějších textů, který jsem napsal. Svalilo se řeknutím za prase to je těžký, zvlášť když spadne z vejšky. Ferda jede na kole, veze na něm rýž. Kdo to prase postaví, když je strašně špinavý? Ferda jede na kole, Ferda jede pryč. Postaví ho zase nějaké jiné prase. Ferda jede na kole, veze na něm rýž. Až to prase bude stát, můžem se ho otázat. Ferda jede na kole, Ferda jede pryč. Co se vlastně semlelo, že se prase skácelo? Ferda jede na kole, veze na něm rýž. Prase to nic neřeklo, kviklo a pak uteklo. Ferda jede na kole, Ferda jede pryč. Tím pádem je prakticky prase tam už navždycky. Ferda jede na kole, veze na něm rýž. No a nyní závěrem k hlavnímu se dobereme. Ferda jede na kole, Ferda jede pryč. Není těžké do louže spadnout, a to protože Ferda jede na kole, veze na něm rýč. Jiří Šmicr. Když jsem si v jedné z minulých šancí drze dovolil jemně sparodovat Michaela Jacksona, dostal jsem několik tun velmi urážlivých a hanlivých dopisů, sahajících téměř až na můj prokletý život, od jeho rozvášněných obdivovatelek. A tak jsem si řekl, jo chlapče, pohnojil jsi to, musíš to nějak napravit. Tož jsem se vydal v létě do Spojených států amerických, do Kalifornie, a navštívil jsem Michaela Jacksona v jeho sídle nedaleko Los Angeles na jeho ranči a říkám, podívej chlapče, Michaele, takhle se to stalo, já jsem ti to takhle tam zvoral u nás. Co kdyby se jako přijel k nám do šance a trošku to napravil, řekl, že je to běžný ve světě se parodovat a že to nic není, že je to legrace taková. Michael říká, jo, kimo, to nepůjde. Ty jsi to takhle pohnojil, to já s tebou tam nemůžu, poněvadž já jsem někde v Hongkongu zrovna v tu chvíli, tam v Singapuru a v Japonsku, ale měl bych pro tebe jeden tip, náhradu, která je adekvátní, jako jsem já, říká Michael. Je to taky Michael, která není z Los Angeles, je z Rocket Sun, ale je o hodně levnější než Michael, což rozhodlo. A tak jsme pozvali do šance, tedy mými dalšími hosty jsou Michael Charouz a skupina Torzo, takže teď uvidíte Torzo Michaela Jacksona. Thank you.
should have creatures crawling in search of blood to terrorize your neighborhood. And whosoever shall be found without the soul for getting down must stand and face the hounds of hell and rot inside a corpse's shell. I'm gonna do it tonight. Stenches in the air, the funk of 40,000 years, and grisly goons from every tomb are closing in to seal your doom. And though you fight to stay alive, your body starts to shiver, for no mortal can resist the evil of the thriller. Host, který se vám teď představí, má jednu zvláštnost. Všechno si sebou vozí sám. Stoličku, piano. Možná, že vám připadnou jeho nástroje poněkud miniaturní, ale umělec, který na ně hraje, je obrovský. A proto si teď společně poslechneme klavírní koncert Amon Edvarda Grieka.
mistr svého oboru, žák profesora Josefa Skupy, pan Boja Schulz. Dobrý večer. Dobrý večer. Možná, že se některým divákům budu zdát povědomí, já jsem totiž v televizi hrál často s Loutkou, ale s jinou, a to s Hurvínkem. Ale ta štafeta, ten pověstný štafetový kolík se prý musí předávat. A tak Hurvínek teď hraje s jinýma lidma a já zase s jinýma Loutkama. To je život, tak už to chodí. My jsme si pro vás připravili ještě jedno číslo. Já jsem si troufl toto číslo uvést trošku netradičně. Mnozí z vás možná tu písničku, kterou zaspívám, znají tak, jak ji zpíval pan Jiří Jelínek a text k ní složil Jiří Suchý. Mám trému. Chtěl bych svoji tvář ve zlatým plechu jeho svatý trumpety. Jakrát zřel bych její zář, dvě černý ruce a dvě bílý manžety. Jakrát slyšel bych ten hlas, like everybody who loves jazz, co znal dávno kde kdo znal. Yeah, mama, come down. Jakrát dovedl bych hrát, hello sečmo, hello, hello sečmo jako ty. Satchmo's lullaby. Já dám dobrou noc. And I say good night. Hozdá zjistou věc. Yes, I see the light. Jde spát zlaté slunce, tmaří. When Uncle Satchmo sings his lullaby, ba-ba-da-da-da-da-da, she says, Jezda se tvá tvář, and I dream of you. Pojď blíž a buď můj kamarád. Yes, I do. Jde spát zlaté slunce, tmaří kam báj, when Uncle Satchmo sings his lullaby. Baba to say, lula, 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 lula. Uncle Satchmo's lullaby. Yes, lula, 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 lula. Uncle Satchmo's lullaby. Jiřina Bohdanová, Boja Schulz a Satchmo. Na řadě je můj poslední host, ale vlastně ono jich bude víc. Jak vidíte, za mnou už se připravil mezi tím orchestr divadla Semafor. A to znamená, že za několik málo okamžiků přijde Jitka Molavcová a Jiří Suchý.
Dobrý večer. Dobrý večer. Dovolte, abychom přispěli k dnešnímu večeru několika písničkami z našeho koncertu. Na rozloučenou. Koncertu na rozloučenou, ale ne na rozloučenou s vámi, ale na rozloučenou s budovou, v níž jsme 34 let hráli. Já jenom 24. Dobře, ano, Jitka jenom 24 je podstatně mladší. Jitka je, musím říct, nejstarší členkou divadla Semafor. Tedy, pozor, ale služebně jenom. Jinak je to mladionké děvčátko, ale jako u divadla už je 40 let asi, nebo... No? Ano, já si vzpomínám, jak jsem přišla do Semaforu jako velmi slušné děvče. No a dneska, že? No, takže... 34 let jsme hráli v budově, kterou jsme teď opustili, abychom ji předali k rekonstrukci a abychom se do ní eventuálně jednou ještě vrátili. A tak jsme udělali koncert na rozloučenou a jestli dovolíte, tak bych uvedl hned první písničku, pojednali jsme to. Pardon, já se jdu dotvořit. Jitka se jde dotvořit, ano. Pojednali jsme to internacionálně, ta první bude rumunská lidová píseň. Rumunská lidová píseň, která se jmenuje Johnny is a boy for me. To není rumunský, ale nám byla jaksi zprostředkována ta píseň přes Spojené státy, myslím, že americké, kde ji v 60. letech uvedla na trh Mary Fordová. No, já jsem ji na trh asi o 30 let později a teď vám ji zaspíváme. A na nároží stánek stál a já jsem stál val opodál a koukal jsem jak světice z růží váže kytice plamen lásky náhle vzplál a koukal se jak světice z růží váže kytice plamen lásky náhle vzplál a tanec. Trošku star, leč dlužno říct, měl v oku žár. Já mu řekla hošíčku, mám růže v košíčku, koukej si jich koupit pár. Já mu řekla hošíčku, mám růže v košíčku, koukej si jich koupit pár. Já povídám jí neváhej, seš samotná a svět je zlej. Prodávej si pukety těm, co trpěj na květy, mně však svojí lásku dej. A prodávej si pukety těm, co trpěj na květy, mně však svojí lásku dej. Stánek stál a u stánku můj ideál. Ačkoliv byl trošku star, v kloubech revma v oku žár, dala jsem mu, co si přál. Ačkoliv byl trošku star, v kloubech revma v oku žár, dala jsem mu, co si přál. Já mara, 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 dala jsem mu, co si. Ta další písnička, ta je domácího původu. Složil ji svého času Jiří Šlitr v
v roce 1969 pro Milušku Voborníkovou. Byla to vlastně poslední písnička, kterou v životě pro někoho složil. Jmenuje se Líbej mě víc. V létě, v zimě dával si mě pusy, já jsem ti je vracet nechtěla. Řekl jsi mi, to se musí, a když na to vzpomenu si, tak jsem šťastná docela. Líbej, jak líbej, líbej mě víc, zpívám. Tak takhle zněla ta písnička v roce 69. My jsme ji nechali pro potřebu zde přítomné přeložit do italštiny a teď, abychom pozvedli večer na evropskou úroveň, si poslechněte italskou verzi této písně. Noce giorno mi rubavi baci, non volevo renderteli mai. Per questo aspettavo solo quando tu verrai. Bacia e bacia, baciami di più, canto stasera con amore. Bacia e bacia, baciami di più, fa sorridere, avrai il mio cuore. Recami i tuoi baci, non mi far cadere in giù. Per ti amo, parole. Bacia e bacia, baciami di più. Bacia, bacia, baciami di più, canto stasera con amore. Bacia e bacia, baciami di più, fa sorridere il mio cuore. Regalami i tuoi baci, non mi far cadere in giù. Non perdiamo più parole, bacia e baciami di più, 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 più di più. Bacia e bacia, baciami di più, canto stasera con amore. Bacia e bacia, baciami di più, fa sorridere, vai il mio cuore. Regami i tuoi baci, non mi far cadere in giù. Takhle světově zní stará šlitrovka v italském jazyce. A teď mě dovolte, abych se zmínil úvodem o další písni. Tu jsem slyšel, když mě bylo 15-16 let, po válce první veletrh v Praze a tam ji hráli. Byla ta polynéská píseň, která mě tehdy okouzlila. Já na tom veletrhu setrvával, poněvadž čas od času vždycky zase na ní přišla řada na tu písničku a mně se velice líbila. Polynéská píseň, já jsem si říkal, tu bych chtěl jednou zpívat. A skutečně jsem na tom začal pracovat. Od té doby jsem napsal na ní několik textů, řadu textů, ale vždycky se mě zase zahodil, poněvadž ta čeština, český jazyk se s tou polynéskou melodií nějak jako nesnoubil. Nehodilo se to k sobě, neznělo to tak krásně jako v tom původním originál jazyce. Nakonec se mě přece jen podařilo napsat český text, který jak si s tou
s tou polynéskou melodií trochu koresponduje. Poslechněte si. Jmenuje se Hej, hej, hula. Kuriozity jste viděli, domácí videa jsme vám promítli, mí hosté se vám předvedli a teď už je to šance pro vás, pro všechny. V pondělí 27. září a v pátek 1. října vyjde v Mladé frontě dnes kupon Šance. Na něm označíte, kdo se vám nejvíce líbil v každé kategorii a ti z vás, kterým se podaří správně odpovědět na 3 otázky investiční banky, samozřejmě se příště dostanou do slosování o 3 depozitní certifikáty investiční banky v hodnotě 10 000 korun. Pozor ale, nezapomeňte poslat nám kupony do 10. října 1993 na adresu Česká televize, Kavčí hory, Praha 4. Pište, protože jednak jsme zvědaví na vaše odpovědi, také se přihlašte s kuriozitami a točte domácí video, protože i vy máte šanci. Kdo se vám dnešní večer předvedl? V kategorii kuriozit to byl pan Jaroslav Procházka, který udržel na hrudi 505 kg. Pan Stanislav Příhoda, který postavil jehlu na špendlíkovou hlavičku. Hey! Hana Čermáková a její houser Pepík. V kategorii domácí video jste viděli tyto příspěvky. Snímek, co jsem měl dnes k obědu, který nám poslala paní Jana Peterková. Zmařenou šanci hasičského družstva od Vlastimila Vrátníka. A Zdena Žáková poslala příspěvek Budeš můj. A mými dnešními hosty byly Světlana Nálepková, Martin Učík a Jiří Toufár. Jiří Šmicr. Michal Charous a skupina Torzo. Bohuslav Šulc a Jiřina Bohdalová.
Jitka Molavcová a Jiří Suchý.